Takže zdar lidi, vítám vás tady u, měl jsem říct posledního, ale bude to předposlední video ze série Desíte v kostce a my se podíváme na Caro da Combattimento 45T. A je to nakonec předposlední video, protože jsem se rozhodl, že videjko na E6 udělám, nakonec to udělám asi formou replaye, úplně nejsem fanda hrát na cizím účtu na YouTube videu, takže to udělám formou replaye, který stáhnu z VOD replays. Ale to je teďka vedlejší, my se pojďme podívat na Caro. Tenhle ten tank není, řekl bych, ani zdaleka nejlepší desítkový metko. Není, to je jako fakt. Ten tank má hromadu různých problémů, hromadu věcí, které vás nejmištovou. A přesto docela dlouhou dobu bylo moje nejoblíbenější metko, právě Caro. A já se vám v tomto videu pokusím vysvětlit proč. Rovnou na začátek videa říkám, že většina těch informací pro vás není až tak důležitá, protože drtivá většina z vás ten tank nemá a zároveň ho ani nepotkáte, protože ho skoro nikdo nehraje. Právě protože ho skoro nikdo nemá. Ale přesto vám o něm něco řeknu. Caro je mimo jiné zajímavý tím, že má vzhledem k pohyblivosti a vzhledem k depresi svýho děla docela dost solidní pancíř. Ono to možná nemusí úplně vypadat, ale je to z toho důvodu, že mám tady nasadený APCerko. Když si tam dám APčko, tak se podíváte, že ten pancíř té věže popravdě není vůbec špatný. Tady do mantletu to samozřejmě procházet může, záleží co na vás střílí za tanké jako municí, ale obecně vzato ty efektivní hodnoty jsou někde kolem 270-280 mm, záleží samozřejmě na úhlu. Vzhledem k tomu, že ta věž vypadá takhle, má ty úhly hodně zkosený, tak čím víc jste takhle, tak tím jednodušší to je. Je tady jenom 135 mm, což je na desítku samozřejmě málo. Ale přesto ta věž dokáže docela dost dobře ocinkat a je to nadprůměrný. A hlavně je to nadprůměrný s tou věží kvůli tomu, že jak jsem zmiňoval, ten tak má 9 stupňů deprese. Když se podíváte na metka, který má 9 nebo 10 stupňů deprese, tak je to Pattern, je to Cent, je to samozřejmě STPčko s útěsem, který má hydrauliku a je to Leopard. Plus M60 ještě. A myslím, že jsem na nic nezapomněl. To jsou tanky, které mají vyloženě dobrou gun depresi. A z těch strojů Caro má docela dost solidní věž. Máte tady STBčko, který má dost dobrou věž a asi ji má nejlepší, ale má tam kopulku a věž STBčka hlavně funguje, když je ten tank za nějakým kopcem, za nějakým horizontem. U Cara ta věž funguje relativně solidně. Samozřejmě ne nějak extrémně, jo? Bacha na to. A není to rozhodně, že by vás to muselo extra podržet. Ale dokáže vám to docela často zachránit. Co se týče zbytku pancíře toho tanku, tak vrchní pád může být autobound, záleží nad jakým úhlem, nebo pod jakým úhlem ta střela padá. Tady tenhle ten předěl mezi vrchním a spodním plátem je slabý, když to Caro potkáte, tak tohle je asi to místo, kam byste ho chtěli střílet. A spodek je sice jenom 70 mm, ale pod velmi velkým úhlem, takže APCRka a APčka se budou odrážet. Pancíř boku 70, žádná extra sláva, ale nějaký side scraping s tím takem uděláte. Samozřejmě při side scrapingu je potom problém tohleto, ale vy samozřejmě budete na ten tank koukat takhle, takže tam je to jedno. Takže side scraping ujde, samozřejmě bacha na tady tohleto, ale tam vás málo kdo střelí. Krom toho, že ten tank teda nemá vůbec špatný pancíř, je, a to je absolutně subjektivní věc, strašně krásný, podle mě ten nejhezčí tank ve hře. A myslím si, že Caro je reálně nejhezčí tank ve hře. Hrozně se mi líbí ty napůl hranatý, napůl trošku kulatý tvary, nebo přímo kulatý, ale takový, jakože není to úplná krabice. Ten tank je strašně krásný, jako hezky se na něj kouká, když ho hrajete, což je samozřejmě velmi subjektivní věc, ale já ji jako nemůžu nezmínit. Za další, když se podíváme na staty, ty staty nejsou nic moc, protože máte autoloader, nebo spíš autoreloader se stejnýma statama reloadů, jako má Progetto, ale s tím rozdílem, že máte lepší damage na ránu, máte 400 místo 360, ale za to máte 4 vteřiny intraclip místo 2,5. A věřte mi, že 4 vteřiny intraclip je někdy velmi, velmi problémová hodnota. Ovšem, má to jeden jako plus size, jednu plusovou věc, máte daleko víc času na to si rozmyslet, co budete dělat a zbytečně nestřílíte rány, který byste jinak s Progettem zkusili, netrefili byste je a pak byste dlouho čekali. Takže nějaká výhoda tu je. My si to asi s Progettem můžeme porovnat, protože já si myslím, že lepší tak na porovnání tady asi není, takže když to porovnáme s Progettem, tak ten tak má lepší DPMko, protože i přesto, že má ten horší intraclip, tak ta damage to vykompenzuje víc než dobře. Takže v tomto ohledu je to lepší, máte 1600 na klip místo 1440, ale samozřejmě 12 místo 7,5, takže to je problém. Máte dlouhý aim time, to je velký problém Cara, a máte horší přesnost.
obecně staty děla jsou jako špatný. O něco horší disperze než Progetto, já obecně než disperze Cima se dá žít, oni nejsou dobrý, oni jsou reálně docela dost špatný, ale dáváte za 400, to za A, a za B větší problém než disperze je ten aim time. Ten aim time je strašně netypický a je to hrozně moc oproti jiným desítkovým metkům. Metka, který mají 440 alfu, zaměřují daleko rychlejc a uvidíte to i v těch hrách, že to bude problém. Tady damage proti modulům, blablabla, to není důležitý. Problémem Kara je shell velocity a to tady mám na klikový APCerko. Ten tank má APčka a APCerka jako munici, opět stejně jako u CSka, není žádný důvod střídat APčka, střídat APCerka. 12-19 na APCerko je málo, je to reálně málo a je to taková trošku brambora z toho Kara. Bohužel horší top speed než Progetto, 55, lepší motor, ale stejně horší power to weight, protože ten tank je těžší. Stejná deprese, horší elevace, ta není zase tak důležitá. Pomalejší věž, to je možná něco takhle malého drobného, co by stálo za zmínku. Samozřejmě lepší pancíř než Progetto a to takže o hodně, takže určitě pancíř je velká výhoda a zbytek tady těchto věcí je ku podivu úplně stejný. Takže ten tank jakoby z toho nevychází zas tak dobře tady z tohoto srovnání, jenže je tam právě faktor toho pancíře, který tady v těchto statistikách není extra uvedený, on je tady, ale samozřejmě ty čísla ne vždycky jsou nějak extra vypovídající, takže to, co jsme si řekli o tom pancíři, samozřejmě není zanedbatelný a ten tank díky tomu dokáže dost dobře ocinkat. Když si tady dáme tu tabulku, kterou jsem samozřejmě zapomněl, tak to nejsou ony výsledky, pardon. To jsou starý výsledky, já to tam třeba na potřetí nakliknu, tohle jsou vony, tak pardon, omlouvám se, když si tady dáme výsledky, tak vidíte, že Karo skončilo nejlíp ze všech tanků, je to teda jeden z důvodů je ten, že jsem se snažil ho markovat a hrát to opravdu co nejvíc tryhard, a 4700 damage necelých a 1156 asist k tomu za 100 her. Dal jsem na markách 88,8 za 100 her, což je velmi dobrý, protože ten tank má samozřejmě velký nároky kvůli tomu, že je odměnovej. A tady právě vidíte ten rozdíl. 0,56 efektivní využití pancíře versus pouze 0,17 u Progetta. To znamená, že ten tank vám daleko víc odpustí a vydržíte s ním víc a je to opravdu něco, co stojí za zmínku a co je důležitý zmínit. Tak, to by bylo číslům z Windowsu. A teď se pojďme podívat na polňáky a na vybavení. Já tady u toho tanku udělám výjimku a budu hrát s bonama protože si myslím, že se má hrát s bonama. Je to odměnový tank, když už ho máte, chcete z něj vytřískat co nejvíc. Takže moje dva setupy byly spotovací setup s CVSkem, s bonovou optikou a stabíkem a druhý setup na zbytek map jsem hrál HPčka, Venta a stabík. Samozřejmě tady teoreticky dá oslík, s tímhletím setupem ten tank má 0,33 rozptyl, kdybychom vyměnili tohleto za oslíka, tak nevím, kolik tam dostanem, myslím si, že to bude tak 0,31, 0,3 možná, ale ono to dělo, ten oslík nepomůže tomu hlavnímu problému, a to je ten aim time, takže já jsem se ho rozhodl obětovat a díky tomu jsem hrál HPčka. Díky HPčku má ten tank 2140 HP, což si myslím, že je příjemná hodnota, která se blíží heavinám, který nemají právě kalení, což je fajn. A je to asi podle mě nejlepší setup, který můžete hrát. Takže tohle je hlavní setup, který jsem hrával. Polňáky, kdyby náhodou to někoho zajímalo, tak byly tyhlety. Dal jsem na polňák na munici, protože ten tanky dostává docela hodně. Tady jsem dával polňák, možná, že to je ten důvod, můžeme to možná zrušit. A nevím, jestli se nám teďka to dělo zlepší. Už jsem nechtěl větší rozptily, ale možná, že nevím, jestli je dobrý úplně kazit tu přesnost, těžko říct. Nevím. Tady jsem dával kamo, couvání je pořád v pohodě, i s tímhletím polňákem ten tank couvá 21. Ještě jsem zapomněl, že jedna z věcí, která tam jde hrát, je turbo. Určitě turbo i kvůli tomu couvání je docela příjemný. Ale myslím, že jsem to dokonce s turbem marknul, jestli si dobře pamatuju. Ale není místo, čeho tam moc dát. Ventu jsem nechtěl dropovat kvůli reloadu. Bohužel, tenhle ten tank nemá polňák, co má Progetto, z nějakého důvodu to není ve stejné kategorii jako Progetto a to znamená, že nemůžete boostnout reload za cenu rozptylu děla po výstřelu. Vzhledem k tomu, že ten tak má 4 vteřiny mezi ranama, tak ten polňák by tam šel úplně v pohodě použít, protože za 4 vteřiny stihnete doměřit, ale bohužel nejde tady dát, takže jsem dal na dohled místo pohyblivosti, 53 je za mě ještě OK a tady jsem klasicky nedával nic. Tak, my se teda pojďme vrhnout do bitev, dáme si zase dvě bitvy, přijde mi ta třetí zbytečná, replayu s Karem tady byla hromada, takže z toho důvodu to myslím, že není potřeba úplně jako protahovat a
pojďme teda na to. A když se ptáte, proč ten tank vlastně mě tak baví, to je možná něco, co z vás jako napadlo. Co je teda na tom tanku tak jako super, že byl můj nejoblíbenější a jednu dobu jste tady si měli sami replaye. Jeden z důvodů, proč jsem ten tank hrál tak moc, je ten, že samozřejmě je to odměnový tank, chtěl jsem ho za A prvně markovat a za B jsem zkoušel, jak se dostanu blízko ke 100%. Věřte mi, je to těžký jako prase a je dost dobře možný, že se k tomu někdy vrátím, protože ten tank je skvělý, ale je to strašně těžký. Je to strašně těžký a byla to pro mě zajímavá motivace. Za B je tam faktor toho, že máte 400 alfu s klipem, který sice je neúplně dokonalý v tom smyslu, že má dlouhý intraclip reload, ale máte tu možnost toho klipu a zároveň můžete tak nějak jako rozvážně přemýšlet nad tím, co vlastně chcete a nechcete s tím tankem dělat. A celkově ta kombinace solidní pohyblivosti a toho pancíře deprese dělá to, že ten tank je nádherný. Já bych ještě jednou tohleto zmínil, pro mě je to popravdě docela hezký jako faktor navíc, že na ten tank se fakt dobře kouká. A to, že máte ten zásobník, pro mě tahle ta kombinace těch faktorů prostě byla hrozně super. Samozřejmě, že je problém v tom, že ten tank nemá reálně spolehlivý děl. A teď jsem teda trefil hezký dvě rány, první, jo, to jsou dobrý ro. Jsem dal s tankem, co má 400 alfu, skoro 1000 damage za dvě rány. A samozřejmě teďka je klasický problém kara, že vy si vystřelíte dvě a teďka jako nemáte co, jo. A musíte přemýšlet, standard pojede dál, zase mám teďka ránu, tak když budu mít možnost, tak ji dám. A tady teďka vytvořil nějaký kopeček, takže ten standard se bohužel může schovat, tak nabijeme další, to nevadí. Obecně po změně murovanky mám pocit, že lidi už přestali tolik jezdit do toho lesa. OK, moje karoma dost solidní alfu, řekl bych. Já jsem o 200 damage víc, pěkný high roly mě padly. A tohle to je jeden faktor, proč mě ten tank baví víc než Progetto a to, že má prostě tu alfu. To Progetto někdy dokáže, nebo úplně v pohodě, teď si měl teda velký štěstí na ty high roly, ale i tak to Progetto dokáže bez, jako normálně rolovat prostě 320 nebo tak. To se vám s tím karem stane málo kdy a roly po 300 nedáte nikdy. Zatímco u Progetta to nebejvá zas tak výjimečný. Tak, tady jsme spotkali A4. Já mám dvě rány, klasický problém italského autoreloaderu, nemáte celou hru nabito. Ale zároveň, tohle byla blbost, jsem neměl tři tu ránu. Nemáte celou hru nabito, ale zároveň máte rány, které můžete střílet. A vidíte, že díky té alfě už, a samozřejmě těm hajrolům, teda ale kdybych ta hajroly nedal, i díky té alfě už mi tam naskákalo 2180 damage, což není špatný začátek na to, že hra trvá dvě minuty a ještě je tam hromada HPček a hromada tanků, do kterých se dá střílet. Takže já teďka, mě docela vyhovuje, že se teďka v tuto chvíli nic neděje, já bych hrozně rád se nabil alespoň ty tři. Samozřejmě, že pokud mě to Progetto se takhle nabídne, tak jako je to těžký pro mě odmítnout, ale teďka teda můžeme alibisticky si říct, že nesvítí, že nebudeme střílet. Tak, tři už jsou dostatek, zase high roll. Tak, to je docela fajn začátek, mám tak o 250 damage víc, než jsem měl mít. No a teďka mám dvě možnosti, buď pushovat dál, anebo jet víc do toho středu. Konečně jsem po skoro třech minutách hry byl schopný nabít celý zásobník. Máme tady toho lighta a myslím si, že ten light spotne nějaký terečka, který budou tady na tom kopečku. Nebo jaký ne. Který nespotne. Takže tady proč je to? A tady právě vidíte ten aim time, teď si myslím, že to je hezky vidět. Je to hrozně frustrující ten aim time, jako je. Ale i přesto, pokud se na to zvyknete, tak reálně se s tím jde jako zžít a jde s tím hrát. Tak, já se tady ještě zastavím v tom křoví, jestli náhodou nebudeme mít někoho tady, nebudeme. 3C spotla tamhle, E4 tamhle, E5 je na ránu, E4 je na dvě, tamhle nikdo není za nima, takže já si myslím, že bych si mohl teďka najet sem. Bohužel jsem se spotnul, ale oni tyhle ty hráči, než si toho stihnou všimnout, tak je reálně hotovo. E4 o mě ví, takže tohleto. Aha, tak to mám asi za ty high roly, tuhletu ránu, dobře, chápu to. V pořádku, to je jedno, jako to, rádi nic moc neřeší. Akorát tím přijdou nějaký čas, kdy teda nemusím nabíjet. Tak tady to padlo a hra je podle mého názoru u konce. A viděli jste, že to karo to dokáže nasázet s relativní lehkostí. Samozřejmě přispívá tomu to bodové vybavení, přispívá tomu to, že stream full gold a tedy a tedy a tedy. Ale jak jsem říkal, tady u tohoto tanku prostě dělám výjimku, protože si myslím, že takhle se hrát jako má a věci v kampani karo a nedat do něj ani bony, ani goldy, to je prostě zločin, to je hřích. Tak, teďka už jsem se dostal do toho bodu, kde můžu klidně střílet jednu ránu a pak se zase nabít v klidu. Když mám víc ran, tak dám víc ran, takže tady dáme jednu.
Tady dáme druhou, jestli se nepletu, tak on nabíjí, za chvíli budu mít nabito. Dal jsem dvě, v pohodě si je nabiju. A to je hrozná síla. Teďka je krásně vidět ta situace, kde auto reloadery, to znamená tanky jako je Karo nebo Proč, že toho mají strašnou výhodu, protože mám tu výhodu toho klipu, ale zároveň mám i výhodu toho single shotu, to znamená, že prostě můžu dát ránu a nemusím přemýšlet nad tím, že musím dát ty dvě, abych potom nabil celý klip. Můžu si s tím hrát, jak chci. Tak, takhle zase říkám si, že nesvítí, tak to nebudu riskovat, ačkoliv si myslím, že bych to rád probil. Úplně na pohodičku a nechám si ten klip nabít fullovej a můžu klidně najít na to tortoise, není žádný problém. Je tam face, tamhle to střevo, možná pro mě si, pojďme si dát, nejdřív dobře, nedáme si střevo. Tak, takže dáme jednu do tortoise a můžeme dát druhou do tortoise a můžeme dát třetí do tortoise, možná zbytečnou z hlediska mýho damage. Tak, proč to je v rohu, tady máme face na 500, než si nabiju ty poslední rány, nebo tu poslední ránu, tak týpek umře, chtěl jsem říct, že budu mít zase plný zásobník, nemám. Proč to je mrtvý, tady je Artina a já si naprosto v pohodičce dám 8000 kombinovanou damage, padla do mě jedna rána. Tak to byla, myslím si, docela nadplán, tahle hra. A jako první, málo kdy se povedá takový damage bez toho, aniž by do mě někdo střílel. Ale viděli jste, že s tím Karem, když se s tím tankem jako zžijete, je to něco jako Leopard, když prostě víte, co s ním a jak to dělá, tak tam ta damage skáče jako hrozně jednoduše a hrozně příjemně a je to takový prostě fajn. Je to prostě fajn. 21-20-19, tam do toho standarda se možná něco myslím, nepamatuju si. A vidíte, že i tahle hra je teprve druhá třída, ale je fakt, že jsem si ne všechno svítil sám. Tak jo, a pojďme teda ještě na jednu hru. A druhá hra Opatství, taky v 9K, zleva Artama, to je trošku horší. A tady samozřejmě stejně jako proč, že to budu mít problém, pokud někdo pojede na začátku proti mně, tak já nemám nabitej celý ten klip. Dám třeba dvě rány, když je budu muset dát, tak dám dvě. No a co potom, protože potom mám 0 a 1 nabím 13,7, jo. Pro představu 13,7 je reload, já nevím, 705Ačka třeba, který dává za 650, plus minus, to je možná 14, který má 705Ačko, nebo je to reload desítkovýho TDčka, třeba je to reload Grilla, který dává za 700 pádů, takže samozřejmě to je problém toho tanku, ale tak je zase kompenzovaný tím, že třeba na konci té minulé bitvy jsem tam tu damage prostě mohl sázet, jak se mi zachtělo a určitě jsem dal víc damage, než bych dal se single shot tankem, takže všechno má svoje pro a proti a to Karo z toho vychází dobře, ale ještě jednou opakuju, je to prostě tím, že musíte najít nějaký styl s tím tankem, musíte vědět, jaký pozice vám budou vycházet, jaký vám nebudou vycházet atd. A protože to píše, že TDčka jsou idioti a sám stojí na bázi. To nevím, co se o tom má myslet. Ale je to asi celku jedno, protože jejich tým sem nejede. Takže si v pohodě obsadíme ten střed, budeme čekat, jak se ta bitva vyvine. Není žádný problém. Tak, tady občas spotnete něco, pokud tady někdo pojede proti tomu VZku, tak bych mu měl pomoct. No, Zetko je velmi odvážný. Mají tam lighta. Ne, oni lighta nemají vůbec, takže to VZ bylo spotlivé někoho jiného. Protože to mají tamhle. Střílí po té pademce. A tady máme 107 Bčko. Já svítím. Klidně asi trejdu s Prožetem jednu za jednu, když bude potřeba. Protože to má taky jednu ránu. A to už možná nebyly úplně ty tradinky, Martinku. To už nebyly ty tradinky. Tak, takhle ne, tak jsem hezky si dal první hru, kde si tam vibuju, to asi bylo toho pána ve VZ-ku, tak jsem si dal hezky první hru, kde si tam vibuju 7000 damage a pak si dám hezky druhou hru, kde to totálně prodám. Ale není všem dům konec. A jeden z důvodů, proč tam vozíte to kalení, je právě tenhle ten, když uděláte nějakou úplně stupidní play, jako jsem udělal já, tak máte ještě o 240 HP navíc. A tím, že máte o 240 HP navíc, tak to častokrát znamená, že můžete přežít ránu od nějakého tanku, kterou byste jinak nepřežili. Možná se v této bitvě i dostaneme do bodu, kde se to využije. Tak, tady já bych chtěl spotnout to AMX, když tady píkne. A zároveň by mě nemělo vidět to stále se na Bčko.
A myslím si, že jejich tým to hraje popravdě dost dobře. Protože sedí s TDčkama tam v tom rohu. A přesto se strašně těžko naši homies budou dostávat. Dokonce bych řekl, že se přesto nedostanou. A krásně jsem se mýlil, protože nespotl jsem AMXko. Spotl jsem, ale místo toho, to je zajímavý, že jsem AMXo nespotl a tady toho týpka spotl. A jinak tady jste si všimli, já jsem teďka, nebo možná jste si nevšimli, proto to říkám. Já jsem teďka ťuknul zadkem tanku do té zdi a jenom tím, jak jsem ťuknul, tak se mi hrozně rozmířilo dělo. A to je právě problém toho jakoby moving, když máte velkou tu moving disperzi, tak jakmile do vás někdo žďuchne nebo něco podobného, tak je to hrozně nepříjemný, co se týče chování toho děla. Což bohužel je problém třeba i Betcheta nebo pár jiných tanků. A má to i Karo. Takže to je taková jako nepříjemnost, tady si myslím, že už jsme absolutně v ripu. 1-5, nemám žádný HPčka, nikdo nic nedělá, náš grill na báze, nevím, co čeká a je to hotový. A tak jsme si dali dvě takové naprosto jiné hry. Každá měla byla na úplně opačném spektru toho, co byste chtěli zažívat ve videohře Svět tanků. A tak to není zase tak špatný pro nějaký YouTube content. K tomu ještě doplněno o klasický flame v chatu a máme tady kompletní balíček zážitku. A tak, my si tady dáme asi ještě full clip, nebo jo, jsem si myslel, že tohle projde. 447 potěší. A mám 2k damage. Asi ještě, když se koukám na vývoj té hry, dostanu šance si vystřelit třeba teďka jednu a nechat si. A už jsem asi v bodě, když si tři je všechno. A vidíte to, hele, tohle to k vodku patří. Tyhle hry k vodku patří, máme je všichni, mám je dokonce světě div se. Já, ačkoliv hodně z lidí na YouTube tomu nechce věřit. A protože si myslí, že všechny ty komentované replay, které vám vždycky ukazuju, jsou reálnou reprezentací toho, jak tu hru já hraju. Ale moje pointa je taková, že tyhle ty hry máme všichni. Máme já. A to Karo i v těchto těch hrách dokáže nastřílet docela solidní damage. Samozřejmě, že ne pro každýho z vás je to třeba důležitý. Ne pro každého z vás je to třeba důležitý, ale pokud markujete, jo, dobrý den. Pardon. Já se vlouvám. Tohle je taky docela dobrý moment. Co trefíš mi dělo? Já si myslím, že Lion ČSSR momentálně je dorama experti, že? Momentálně píše na fórum, nebo teda po téhle hře bude psát na fórum o tom. Jinak musí být hrozně rád tu Artino beru, je tenhle líbek. Tak, nice. Tak, potlesk pro Liona, že to nakonec zvládnul. Jinak takový triček, tohle možná znáte, ale vždycky, když jste takhle proti někomu v tom facehugu, to znamená, že ty vaše tanky na sebe narážejí a vy nabíjíte a on může střílet, strkejte mu jakoby dělo do děla, tím směrem, hlaveň do hlavně. Častokrát se stane, že on vám jakoby to dělo trefí díky tomu potom bouncete ránu a nedávám damage. Takže tady jsem dostal docela hezký dáreček, to znamená, že i v takovýhle hře jsem nastřelil 5300 a to jsem tam udělal na začátku solidní chybu. Takže, můj point byl ten, ačkoliv jsem ho dvakrát se z ní dostal pryč, že to Karo je skvělý v tom, že i v takovejhle hrách díky té alfě dokáže na konci ještě dát hromadu damage, takže prostě dokáže nastřílet dobrý průměry. 524 her jsem na tom účtu zahrál, mám stále 4-4 average a 1110 assist. Takže mě to samozřejmě kleslo, protože čím víc her hrajete, tím víc jakoby dolů většinou jdete, málo se povede to dát líp, ale pořád ten tank je skvělej.
Prodal jsem nějaký 50 hr z 5, jsem každá desátá byla prodaná nebo tak něco. Takže tolik ke karu, já doufám, že vám to ten tank malinko jenom přiblížilo, abyste možná pochopili, proč ho mám tak rád a proč s ním bylo třeba tolik těch replayů, já už jsem se hodně o něm bavil těch replayích. No a zítra u posledního videa se uvidíme u E6, možná trošku symbolicky, protože to je metko, na který mám nahráno za posledních let určitě nejvíc. Tak jo, já vám děkuju za sledování, mějte se a čus.